Zlato máš, tak nač ty chmury. Z tebe dostat kloudnou větu, to je jako mámit z jelové krávitele. Protože už toho mám dost. Já tě chápu a přísahám, že neustále pracuji na úpravě elixíru, která by vedla k nápravě a ty by si pak mohl navždy zůstat zde. Jenomže já zde zůstat nechci. Jakže? Jistě, že zde zůstat chci, protože to potřebuji, protože musím, protože je to moje povinnost. Ale... Ne. Ano. Takže jsem měl pravdu. Ano. Takže ty jsi se do té, jak jsi říkal, strašné ženské zamiloval. Ano. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.